Takže čus lidičky, zdraví vás Tomas TV a vítejte u dalšího videa. Tohle je teda moje druhé video a dneska vám budu říkat, co vám budu říkat, jo, co se mně dneska stalo a takže, no já tak můžu začít. Takže jsem se zbudil, zbudil jsem se, oblíkl, vyčistil zuby, stavil jsem se nestavil. FIFA musel někam jet, takže Denis se měl v 7:10 ráno stavit ke mně, ale nestavil se, protože FIFA měl někam jet. No takže a on se semka samozřejmě nestavil, že jo, tak já jsem si říkal, že půjdu s ním. Když teda půjdeme dva, tak jsem si říkal, že s ním půjdu běhat do školy. No ale tak on se nestavil, že jo, no tak já jsem jel na kole. Na mraze jak svině. Aspoň 2 huby. No. Jo, 2 huby jsem hodil. A pak jsem, FIFA měl dneska do 12:30, takže jsme šli spolu dom ze školy. Já jsem přišel dom, uklidil jsem, bla. Stal jsem se pro FIFU, tam jsme chvilku byli, něco jsme ladili na YouTubeku, na našem channelu Crazy Boys tohle. A jo, ladili jsme to na YouTubeku, pak jsme šli teda ven, šli jsme do Lidlu, tam jsme potkali Pepu, ne v Lidlu, po cestě do Lidlu, jsme potkali Pepu, on má taky svůj channel, a takže jsme ho potkali. A pouštěli jsme petardy, teda 1 petardu pouštěl ve videu. A pak jsme šli teda do Lidlu, koupili jsme si 3 sýrové rohlíky, 2 enerďáky, mojito, Cuba Libre a já jsem si koupil Big Tribitku, že jo. Byl libový, no tak jsme to sežrali hnedka u Lidlu, co se dá dělat. A jo, ježiš, já už nevím, já už dneska natáčím aspoň 3. video dneska už natáčím a je to fakt pecka. Jak teda vidíte, no tak jsem si založil teda svůj kanál, protože chci natáčet i svý vlastní videa, prostě o samotě ne, ale prostě sám. Mám úplně na hovno vlasy, takže to je úplně na hovno, na ten. A takhle. A potom jsem fakt pako. Pak jsme šli z Lidlu teda, a co tady je? Fuj. No, šli jsme z Lidlu, našli jsme takový kolo, prostě kolo úplně rozbitý, 8 na obou kolách. Jestli víte, co to je 8? 8 na obou kolách prostě, to jste jeli a to kolo dělalo tohle. Obě kola dělali takhle. No, takže jsme ho rozflákali, hodili jsme petardu přímo na ten plast, jak máte rozetu, tak na to jsme hodili takhle petardu a ten plast udělal úplně do prdele. Takže čus, jsem zpátky, omlouvám se za ten kravál, mě spadla kamera. Tyjo, já jsem to rozbil. To je jedno. Já si koupím nový zrcátko. Jsem tady měl prostě zrcátko, no a ono spadlo, stáhla to nabíječka, bum, na zem. Co se dá dělat? Kde jsem skončil? Jo. Našli jsme to kolo, hodili jsme teda tam tu petardu na to. Udělalo to liboutu a tam máme prostě tady. Jo, za mnou prostě jsou garáže. Ne tady, jakože venku, prostě tam. Jsou garáže a libovej sráz, prostě tam je taková zeď, takhle jsou garáže a tam je taková zeď takhle dolů prostě. No a my jsme, to je tak 3 metry a my jsme tu zhodili to kolo dolů, úplně libový. Pak jsme na to ještě hodili gumu s tím železem. Nevím, co tomu říkám, no to je jedno. A udělal to mega ranu, takže jsme radši zdrhali. A pak po nás šel nějaký chlap. A asi vím, kdo to je, ale říkat to tady nebudu. No tak to a tohle video má už skoro 5 minut, takže to bude tak 7minutový. A pak jsme šli k nám, protože mamka se ségrou jeli nakupovat dárky do města, do A-centra, do města. Pak jeli ještě do Kauflandu, prostě
pro potraviny a blablabla, nakoupit, no, jasný, chápete. A já jsem teda docela no to nejde vidět, ale jedna spolužačka mě pomalovala dneska. Dneska jsem měl 5 hodin, jo, to jsem neřekl 5 hodin a pak jsem šel teda s Fifou dom. No a pak jsme šli teda k nám, byli jsme tady, dělali jsme nehorázný bordel, hoši. Takže když přišla mamka, to bylo, co se tady dělali? Rozházená sedačka jak kráva. No strašný. No to je jedno. A říkal jsem si, tohle video bude 7minutový, sakra. A budu teda natáčet na tenhle channel do Talking Tom. Podle mě je to libová hra a je to easy cheesy. Easy jak 2 špízy. Easy jak 2 špízy. To je dobrý. Easy jak 2 špízy. A už nevím, co mluvit, takže lajkujte, odebírejte, sdílejte, komentujte a u dalšího videa čus lidičky.